Škoda, že setkání s kouzelným dědečkem, který by člověku splnil 3 přání, je možné jen v pohádkách anebo ve filmu. Nás za chvíli jedno takové setkání čeká. Režisérská dvojice Ján Kadár a Elmar Klos ho spolu se scénáristou Vratislavem Blažkem nazvali 3 přání a natočili v roce 1958. Kouzelného dědečka kouzelně stvárnil Bohuš Záhorský a my vám přejeme hezkých 90 minut s cyklem filmů pro pamětníky. Nedejte se prosím mýlit. To je jenom začátek. To nejsem já tady nahoře. Ani moje žena. My jsme tam dole, pod okapem. Hned nás uvidíte. Tady. Jistě se vám to už taky stalo. Vyšli jste z biografu a pršel. Nemůžeme tu přece stát do rána. Co pak v tomhle můžu jít? To jsou mé jediné střevíce. Říkal jsem ti, aby si je brala? No já tě k tramvaji neponesu. Nejsem Gerard Filip. To vidím. Ten by zavolal taxíka. Věruško už je po biografu. Už nejsme na riviéře. To mě právě mrzí. Taxi! Proč jsi to udělala? Proto. Pak se nediví, že nemůžeme vystačit. A nesvádí to na taxíky, ano? Naposledy jsme se vezli ze svatby. A bude to? No, Žižkov. Okamžik. Hned to bude. To je dobrý. Pane, ještě 40 halířů. Taková limonáda. Jestli pak to stálo za to. A jaké ty bys chtěl filmy? Jak doktor práv nemá na taxíka? My prostě nemůžeme do biografu. Máš pravdu. Příště zůstaneme doma u lampičky a budeš mi pouštět zajíčka, ano? Já bych tě nejradši tak přesvědčil. Vidíš, kolik zla nadělají peníze? Když nejsou. Jak vidíte, já se s manželkou nikdy nenudím. Dobré jídlo. Je úterý 25. dubna, 7 hodin ráno. Vysíláme zprávu o počasí. Dnes bude po celý den jasno, mírný jihozápadní vítr.
Nemůžete si natočit večír tam dole? To máte podle čistý vzduch tam nahoře. Tak co je s tou vodou? No, co je? U Erlebachu zase pero. Nech je, táto, že si kazíš ráno. A je to bez křiku. Je to horký. Tak nezlob, Petříčku. Víš, co si babi přislíbil? Není to už horký. Není to horký, opravdu ne. Tak to ochutnej, že to není horký. No tak Ono to pálí. Věro! teď jsem nechal. Počkat, něco hezkého koupit, když budeš papat. No tak ti nech tě nařeš. Mámo, nekaz toho Já ti kluka. to ochladím. Každý den. Věro, dělej. Chceš jít bez snídaně? Jaký je? Není to nádhera? Čistá ven? Nechala mi ho Božena. Karel ho koupil k narozeninám a neměla na činži. Za 400 korun taková věc úplně zadarmo. A uhlí přivezu až příští týden, tak jsem je dala z toho. Nechtěla jsem ti ho ukazovat včera, protože ta barva vynikne teprve až na denním světle. 200 jsem jí už dala a pro zbytek si přijde večer, tak co tomu říkáš? Takových peněz. Za to byste oblékli kluka na půl roku. Ale mámo, moc hezký, Věruško. No a jestli přivezou uhlí dnes, to potom přijdeš, mámo, půjč nám. Babíš, kroup. Pořád. A já řeknu, ať se hřeje bez vetru, když na uhlí nezbylo. Poslyšte, ale protahuje to tam venku. No jo, duben, ještě tam budem. Co na mě tak kouká? Nic, jdeš právě vhod. Vrátím ho. Ještě dnes ho vrátím. Ale prosím tě. Nech mě. Věro. Ty dovedeš ale potěšit. Tak. Zase něco? Já jsem byla vždycky nejhorší. Protože jsem počítala. Věro, počkej, dešník. Petře! Ten svetr ovšem vracet nemusí. Děkuji, pálil by mě na těle. Víš co? Tak ho vrať. Pořád líp. Po 5 letech si nesmím nechat ani svetr, který jsem už zaplatila. Tak si ho sakra nech. Teď si říkal, abych ho vrátila. A neříkej sakra. Vím, že se chceš hádat a na to nemám ani chuť, ani nervy. Na. Zmokne ti klobouk. Slyšíš? Stál 60 korun. To mi nevadí. Na jiný nemáš. Můžu já za to, Věruško, že má přijít uhlí. A můžu já za to, že kvůli tomu musím chodit nahá. To tedy promiň, ale nahá nechodíš. Odpovíš mi laskavě? Tvrdím, že nechodíš nahá. No jestli mi chceš vyčítat ten deštník, prosím. Pan doktor práv. Děláš to schválně? Doktor práv. Musím tě upozornit. Jsou země, kde doktoři práv spávají pod mostem. Výborně. Který si vybereme? Já jsem pro Jiráskův. Jsou věci, o kterých se nežartuje, Věro. Ty vidíš pokrok i ve frontě na cibuli. Ovšem, já jsem úplný hlupák. Já nevidím tak daleko dopředu jako ty. Za to vidím kolem sebe. Lidé se ohlížejí. Ať se ohlížejí za pár let. Bude 30. A co jsem užila? Jen samé starosti. Nemusíš mi napovídat. Jenom ti pomáhám. Dnes si moc věcí vynechala. Žádné vyhlídky, není se nač těšit. Samá nespravedlnost. Strýček na pankráci. Neříkám, že je nespravedlnost, že ho zavřeli. Neměl pašovat hodinky. Ale proč máš za to trpět ty? Děláš v podniku poskoka, víš? A jestli ani tohle neuznáš, tak si u mě... Děkuji, jak by se stalo. Ty, Petře, já jsem to tak nemyslela. Petře! Věro, dešník! Věro! Nezacláněj, Chamberlaine, každý se chce svést. Kdyby aspoň ta Věra neměla tolik pravdy. Dnes by se vůbec měli brát jenom lidi stejného přesvědčení. No, jak to potom vypadá.
Já mám jít příkladem vstříc. Ono mi loví na krátkých vlnách. Hopla. Sedněte si, Čku. Já mám mladé nohy. To jsi mě, chlapče, potěšil. Já už v trolejbuse 3 dny neseděl. To je, jako by si se mnou o chleba rozdělil. Počkej, já ti něco dám. Tu máš. Vem si to. Já totiž nejsem obyčejný dědeček. Já jsem dědeček z pohádky. Co tě napadá? Já nejsem opilý. Jen si ho ponech, budeš ho ještě potřebovat. Já ho vezmu, když ho nechce, hm? Vy jste nevstal, mladíku. Tak děkuju. Mám doma kluka. Co tě to napadá? To není na hraní. Já ti ho dávám, aby jsi mě zavolal, až si to rozmyslíš. Já jsem se totiž rozhodl, že ti splním 3 přání. Za to, že jsi vstal v trolejbuse. Vy jste, myslím, filuta. Neposlouchal bych, když si někdo šeptá. To tě doma neučili? No, co koukáš, jako by ti to bylo málo? Tak si rychle něco přejte, dokud si to nerozmyslí. No tak. No, jen se nestyď. Abych nekazil zábavu. Třeba, aby se dnes nedělalo. Vyšel bych si někam na vzduch. Aby se dnes nedělalo. Už si to píšu. Aby se dnes nedělalo. Taky jsi mohl psát něco chytřejšího. No, máš ještě 2. Proboha, dědo, já s vámi přejel. Tak není to zbrkloun? Stačilo říct a byli jsme o stanici zpátky. Taky jsem si mohl přát, aby přestalo pršet. Už si hraju na pohádky. Nebo aby bylo aspoň o 10 minut míň. Znáte ten pocit, když je člověk poslední upíchač? Ještě, že pracují ve stavebním závodě. U nás se to ztratí. Nazdar. Soudruzi, už přestává pršet. Sraz je před budovou. Ty, Karle, co se děje? Ani se neslíkej, dnes se nedělá. Jak to? Jde se manifestovat, teď to hlásili. To přece není možné. To musí být náhoda. Ty nepůjčil bys mi 20 na sportku. Co? Kdyby to bralo, tak bychom se rozdělili, víš? Teď, že to hlásili? Mhm. To by byla pohádka pro Petříčka. Jenže ten by tomu nevěřil. To já bych věřil rád. To by byl život. Soudruzi, holubičku. Říkám vám, pohádek je škoda. No a posledně stačilo dát 2 místo 3, 7 místo 13 a bral jsem přinejmenším 1 druhou a spoustu třetích. Já se ti divím, že vůbec vystačí s platem. No a proč myslíš, že Božka prodávala ten svetr? Ale jednou to do mě praští uvidíš. Jednou chytnu všech 6 a potom, já už to mám promyšlený. Vysavač, pračka, prázdniny u moře. Celá rodina, víš? Božka... Pardon, promiňte. Božka, Kája, Jiříček, ten to nejvíc potřebuje, no. Dovedeš si to představit? Slaná voda, horký písek a v tom písku já až pocať, co mi schází? Už jenom těch 6 čísel. Ale ty tisíce Nováků, Erlebachů, vyskočilů kolem, ti to mají také promyšleno, a? Jen těch 6 čísel, co? Tak to mám, člověče, něco lepšího. To stačí vytáhnout zvoneček. Zazvonit? Soudruhu. Je to pozor! Pokud je fakt! Tak co se stane, když se zazvoní? Nic, moment. Už toho mám dost. Jak to myslíš, soudruhu? Prosím tě, nepodržel bys mi to, já si skáknu na poštu s tou sportkou. Byl to takový otřes, že už bylo dávno po manifestaci. A já ještě manifestoval.
Hodiny jsem bloudil ulicemi a 100krát si opakoval. Co je to? Nesmysl. Jsou pohádky? Nejsou. Mám zdravý rozum? Nemám. Nemám? Tak proč bych nezasvodil? Večerní Praha právě vyšla, večerní Praha právě vyšla, děkuji úctivě, večerní Praha právě vyšla, večerní Praha právě vyšla, jedna večerní Praha, prosím, dostanu 30 haléřů, děkuji úctivě, večerní Praha právě vyšla. Do fronty. Teď musíš do fronty, chlapče. To znám. Já nechci večerní Prahu. Já chci mít jistotu. Ty jsi přece takovej nevěřící Tomáš, děkuji vám. Uvidíme. Teď ukažte, co umíte. Večerní Praha právě vyšla. Pušku? Vojenskou? To je jedno, já to stejně neměl v ruce. Drž. Ale přeju se, abych vždycky trefil 12. No, když si přejete. Na poprvé. Rád jsem někomu pro blázny. Víš, že jste to neměl v ruce? Výborně! Pozor. Nashledanou. S bojem. Nech si ji. Promiňte, já jsem předseda okresního klubu Svazarmu. To třetí přání si dobře rozmysli. Takhle by si z toho moc neměl. Nashledanou. Nashledanou. To třetí si pořádně rozmyslí. Já bych do toho nejradši, kdyby toho člověk nepotřeboval tolik. Pán má přání? Ne. To určitě. Bůh ví, kdo tě poslal. Abyste mi rozuměla. Já jenom říkala, že za 400. Já neříkala, že aby to vrátila. To ne, to já nikdy, to ne, to... Ovšem, tady se nikdy nic neříká. Tak se na mě nezlob, Bože. Co pak o to? Ale kdy já ti ty peníze vrátím, já už je nemám. Jsi poznala, co je jinde v Číně. To jsi směla vzít ministra, když máš pořád málo. Co by za to jiná dala? Neberte mi sebou, pane Hurdálek, ještě vám ublížím. Nic mě není za To jsou jenom takové babské řeči. Jde slovo vděčnosti. Abyste běželi, ne? Děti třeba čekají. No, to je pravda, Boženko. Dobrou noc, paní Holečková. Pozdravuj Petra. Ode mě taky. Dobrou noc, paní Holečková. Já ti za to. Já jsem vždycky jen ta nejhorší. Já už tohle poslouchat nebudu. Vždycky se tady pere špinavé Taky bych práce, rád šel, pane Holeče. Seďte, povídám, už vás jenom stát. Že se mě nezastaneš. Já za to nemůžu, že jsem taková. Já už si 100krát řekla, že budu tiše. Skočím někam a bude ode mě pokoj. Opláchnu se doma. Vždyť to mám jenom pár schodů. Vždyť je to hotovo. Napište mě to, pane Holeček, jednou bez pitralohonu. Dobrou noc. No. Žádný svetr se vracet nebude. Ty hračky jsou pro Petříka. Kdybych chtěl, mohl bych mít koksu jako uhlobaron. Zrujnoval jsem střelnici. A kdybych byl chtěl motorovou koloběžku, mohl bych mít taky. Proč nedáte čistý ručník? Nevíš, kdy se chodí k večeři? Kožich jako lednička. Všechno samý nesmysl. Tobě není dobře. Nikdy by nebylo líp. Létajícím kobercem do Jakarty.
Ráno jsem byla hruba na tebe. Mě to teď strašně mrzí. To je pryč, to je pryč. Mám tu trochu žaludeční. Teď udělá dobře. Vypij to. Najednou. Nebojte se, není mu vůbec nic. To mě jenom napadla taková hloupost a teď mi nejde z hlavy. Kdybyste si tak mohli vybrat, co byste chtěli? Co? Rozumíš, táto? Kdyby si mohl vybrat cokoliv. No, jak to? Myslíš si, že jsem Ježíšek? Ty máš ale nápady. No, já jsem Ježíšek a ty si můžeš vybrat, co by si spřál. A jako v pohádce. Já? Je. Třeba... No? A víš, že nevím? A to já bych věděla. Já bych si stoupla před zrcadlo, zavřela bych oči a řekla bych, ať jsem honem zase mladá holka. Tak to bych teda chtěl být. Honem mladý kluk. Takhle to se mnou uměl vždycky. Marná práce. Neměli špetku fantazie. Pojď, Brouku, já to myslel jinak. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj, táto. Dobrou. Dobrou noc. Jestli pak to není lepší, když je doma klid. Ale kdyby se nad tím opravdu zamyslela, víš? Co by si spřála ze všeho nejvíc? Ty si dovedeš ale vyhrát. To bych musela mít tužku a papír. Jedno přání, co pak si hluchá? A nekřič na mě, ano? Vyvádíš, jako bys mi opravdu chtěl něco dát. Tak když jedno, tak abychom se nemuseli pořád takhle hádat. Ale vždyť nemusíme. Jak to nemusíme? Dnes to byl svetr a zítra to bude ta sukně. Jaká ta sukně? Chce jí vzbudit kluka. Musím si přece koupit tu skládanou sukni. K čemu bych nosila ten svetr? Proto ještě nemusíš rudnout. Nemusím, že? Já za to nemůžu, že nemáme ani 2000 dohromady. 2000? 2000 by byly docela slušné peníze. Jenže to bych musela být bourec Morušový a soukat si na sukni sama. Tak já ti něco řeknu. Abych tebe ošatil, musel bych jít do hornictví. Chudáčku. A tomu ty říkáš socialismus. Věr, prosím tě, nezlob mě. Nikdy jsem ti neříkal, že je. Říkám, že bude. A potom si každý bude žít šťastně a spokojeně. Potom už budu stará bába. Jenže já bych chtěla žít spokojeně dnes. Dnes. Moment. Teď chvíli nemluv, jestli to dokážeš. Jak to řekla? To by bylo také přání. Věro! Ty jsi geniální. Pane, já vás nepoznávám. Už vím, co chci. Věruško, už vím, co chci. A víš, co bych si já přála nejvíc? Aby s honem zásnul. Mohu dál, dětičky? Věruško, nechala jsi tu ten svetřík. Na mém místě byste taky neusnuli. Já prostě musel vědět, co tomu ten děda řekne. Stráfovaný andělíčku, my ti zahudem. Tak co to bude, chlapče? Sám jsem zvědavý. Totiž, dobrý večer. Ono je to, dědoušku, složitější. Jo, tak to se tedy posaď. Hej, starý. No, tak začni. Podívejte, dědo, já 2 přání promrhal. No to je tvoje chyba, chlapče. Tak by si to chtěl trochu tím třetím, víte, vynahradit. Proti tomu nic nemám. To jsem rád, opravdu. Ale kdybych si přál oslíčku za třese, to byste mi asi nesplnil. To bych nemohl. Co by tomu řeklo ministerstvo financí? To jsou valuty, chlapče.
A kdybych si například přál zámek? To jo, to bych mohl. Zámek, jo. Ale to by ti ho sebrali pro rekreanty. No vidíte? No vidíš. Já nechci žádnou takovou velikou věc. Já bych si jen přál, abychom si s Věruškou spokojeně žili. No to se nedivím. To by si přál každý. No. Tak jaké máš to třetí přání? No přece, abych si žil spokojeně. Cože? To má být to třetí přání? No. Prrr. Hezky jsi to na mě vymyslel, chlapče. Moc hezky. A že je to vlastně podvod, co tě nenapadlo z jednoho přání si udělat 1000? A že si starého dobrého dětka z pohádky podved a ošidil? Lidé spějí. Tak máš spát taky. Spokojenost. On nechce nic velikého. Jenom aby si žil. Sakra, kam jsem dal ty sirky. Koukej, hled si svýho, buď tak hodnej, jo? Je. Proboha, dědo, co je na tom zlého? Miliony lidí to chtějí. Ale nemůžou to dostat jako prezent. Velice skopová. Spokojenost. Víš ty vůbec, v čem to vězí? To přece ví každý. To je, když má člověk vlastní střechu nad hlavou. Když si může tu a tam koupit něco zbytečného a přitom mu zbude na uhlí. Když se doma nemusí hádat pro každou korunu, to je spokojenost. Maličká, ale já větší nepotřebuju. Kdybys věděl, jak si vedle, chlapče. Dědo, tohle mi nepovídejte, o tom vím víc. Byl už jste někdy ženatý? Ne, já jsem z pohádky. Tak vidíte. No, co se dá dělat? Když jsem slíbil, musím plnit. Dědo. Počkej. Nelíbej, budeš litovat. Nebudu, dědo. Nebudu. Děkuji. Na bytovém referátě jsem nebyl poprvé. Ale tentokrát to byla pohádka. Co pak je to poslouchat za dveřmi? Proč jste mě sem zval? Vyběhl se mnou jako jindy. Dneska zasedá komise. Právě proto. Každá věc chce svůj čas. Letošní statistika umístěný soudruh to plně nasvědčuje. Čili 70% v nově postavených bytových jednotkách a zbývajících 30% v adaptovaných místnostech, sloužících dosud k jiným účelům. Jen jeden podpis, soudruh. Okamžik. To tedy znamená, že v 70. roce bude v Praze bydlet doslova každý. Řekl jsem okamžik, ne? No tak já myslím, soudruzi, že s takovým výhledem můžeme být, a to pochopitelně, plným právem, no, spokojení. No to bych prosil. Ovšem pozor. Na druhé straně zase je pravda, jak zde soudruh správně říká. Vy jste zde nový, soudruhu? Že v některých případech by člověk strašně rád pomohl hned. No to bych prosil. No já tu dneska měl takový případ. Jakže to bylo? Manželka pracuje, 5leté dítě. Chlapec? Chlapec? Myslím, že Pecík se jmenuje, vidíte? Vy to tady máte? Ukažte. Sláva. Volali jste mě? Ano, ovšem. No pojďte dál, nebojte se. My jsme taky lidi. Tak to vy jste ten nešťastník? Jak se tváří? No to víte, bodů mají málo. Pojďte dál. Ach, ty body. Vy nejste laureát, že ne? A nebudete? To víte, dneska už to není, co to bývalo. Co pak body ty se najdou? Nějaká vleklá choroba v rodině nebyla by? Kloubový reumatismus? Není. Nebo aspoň TBC nemá někdo u vás doma? Bohužel.
To je smůla, to je smůla. A když si tak představím tu radost, kdyby se ještě dneska vrátil domů i s dekretem, co? Jak by se mu asi manželka pověsila kolem krku. Obrázek nemáš, soudruhu? No přece fotičku, Moment. manželky a kluka. Vidíte, náhodou nějak to sebou nenosím. Takový amatérský snímeček. Ale gratuluju, ten klouček. A ta maminka lidi. Lidi musíme vidět, soudruzi, a ne procenta. Ukažte. Přátelé, hlavy dohromady. Vy budete bydlet, ne že ne. A víte, co mě teď napadlo? Že by to mělo být na kopci. Čistý vzduch, daleko od tramvaje a všeho toho rámusu. Na kopci, daleko od tramvaje. A kdo tam bude tahat ty nákupy, vy? Víte, co to je pracující ženská? No dobrá, tak na kopci ne. Ale rozhodně ve vile se zahradou. Aby to mělo ty prostory. Prostory, to zrovna. Budete za ně platit ty metry? Koukej, Růženo, víš co? Tak si navrhuj ty, když máš tolik řečí. No to by mělo být něco zdravého, ale účelného. S dálkovým topením. A zimní zahradu přitom? Ale dál od středu města? Jenom ne na žádném Lidrholci. Ano, rodiče chtějí taky někdy do kina. Ale blízko školy, soudruzi. Jistě, klukovi nebude věčně 5 roků. No zkrátka něco, aby to mělo všech 5 P. Tak kde vzít a nekrást. Co, že byste tu něco měl? Ale no ovšem, ten skleněný činžák, hlavička, víte lidi, ten, co nám tady už půl roku leží pro strička příhodu. Vidíte, jak nám teď přišel vhod? No ten do toho náměstíčka, pamatujete se? Jak si ho našel ten hubený člověk s těmi dětmi? Ale no přece ten, jak ho napřed měla ta, co byla na tom a co tam teď už není. Jo, ten, to je nápad. Cože, co je nápad? No, nápad. To je nápad takhle se zapovídat. No. Neplač ty prčku, schovej si to až před komisí, no jo. No tak, dneska si sebou vedu 5 argumentů, jeden pádnější než druhej. No. Těm byste nepomohli, dědo. Vstal on v trolejbusu? Haló? Prosím? Holečková, máte telefon? Okamžik, prosím. Přepážka číslo... Ano, já. Co? Petře, ty si děláš legraci. Ale... Mluv. No tak slečno, 3 řekněte si to popisů, jindy, teď já podávám expres. To jistě není pravda. Nezlobte se na mě. My jsme právě dostali byt. A byl to byt, o jakém se nám ani nesnilo. Vidíte? Tam nahoře, ve 4. patře. Věro! Věruško, buď tak hodná. Už! Haló? Ne, ten už tu nebydlí. Tohle je byt doktora Petra Holečka. Doktora Petra Holečka. Prosím. Jero, neslyšíš? Tak co je? Haló? Jestli si tam hraješ. Cože? Teď jsem to věděla. Koukám, kam co stavím. Můžu vědět, že tu měli zvonek na služebnou? No tak. Petřík. To bude Petřík. Petříku! Táto, pojď sem! Tohle jste viděli? Koukejte! Vidíš, Petříčku, až se budeš koupat, tak jenom zatáháš za provázek a táta přiběhne s ručníkem. Petříčku. Mámo, ještě ty. Kdo to má poslouchat? Aspoň ty bys měla mít rozum. Počkej. Kdo to mlátí do dveří? Nemá tam zvonek? Už jdu. No, máte zacpaný uši, nebo co zvoníme tu jako blázni, tady jsme vám Pojďte dál. složili. Jenom pro začátek, Nazdar. potom si to zase odneseme.
To je nádherné. Božka, Věrko, hodí se ti. To je od vás pěkné. Pojď dál. Má Pojď dál. poklona, to je všechno vaše. Obývací, pracovná, ložnice. Ale byla bych radši, kdybyste to viděli, až to bude zařízené. Jestli tohle budete chtít udržet, tak to budete hezky dlouho bydlet jenom s těmi vypůjčenými židlemi. No ne. Zimní zahrada, že? To se teda posadím. Člověče. A to si mě vyčítal, že sázím. Vždyť tohle je taková loterie, že jsem to v životě neviděl, prosím tě. Kdybys ty našel takový byt. Věruško, neposlouchej ho a ukaž mi radši kuchyni. Ale ne, počkej. To my víme, že aspoň 3 roky budeme dělat jenom na nábytek, ale... Jenom 3? Optimistko. Teď je potřeba uklidit a pak se budeme bavit o zařízení. No, tak to bych teda chtěl být přitom. Nenasazuj pořád, závidíš. Ale já bych jim to přál, ale ať o mě neříká, že jsem fantasta. Kde na to chceš vzít a nekrást, prosím tě? To by bylo to nejmenšího. Ale jak ti to potom vysvětlit? Já myslím, že se s tím zbytečně lámeš hlavou. Taky si myslím, ty už rozhodně, lidi, to je místa. Samozřejmě, když budeme chtít, tak si třeba vypůjčíme. A, v bance, Na jeho plac. No, co pak tam... Rozhodně by to tolik netlouklo do očí. Náhodou půjčka. To není špatný nápad, abys věděl. Dědečkovi se to taky líbilo. A tak nás oba pozval do státní banky, oddělení soukromých úvěrů. Co vám mám povídat, byla to zkouška nervů. Nikdy bych byla nevěřila, že to půjde tak snadno, pane. Hachle, doktor Hachle. Jistě, milostivá, 40 000, to je velmi značná částka. Ale co pak ji vyhazujeme oknem? Vy přece ty peníze vrátíte státu několikrát, vy a váš pan manžel. Jednou v bankovkách a mnohokrát v poctivé práci, že ano, pane doktore? Jen prosím klidně čtěte, milostivá, abyste dobře věděla, co podpisujete. Dědo, nezdržujte, já jsem jako na trní. Co chce své, když tomu má věřit? Prosím? Nic, my jenom nějaké podrobnosti s panem manželem, že ano? A co, jestli ten pravý Hachle vrátí? Pochybuji. Pročte, milostivá, prosím. Moc vám děkujeme, pane doktore. Já osobně bych zašel ještě dál. Já bych všechny mladé lidi do vínku pořádně oblékl, dal jim peníze, pěkně zařízený byt, možná i automobil, pro začátek Spartaka. No a pak bych jim řekl, tak, teď jděte a ukažte, co umíte. To všechno vám bude patřit jenom tak dlouho, pokud si to zasloužíte. Sám bych se toho rád dočkal, milostivá paní. Děkujeme vám. Pane doktore, vyplnit a pečlivě uschovat. Pojď, zdržujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak tedy nezapomeňte, pane doktore, dvojmo vyplnit podle přiloženého vzoru. A do 14 dnů máte peníze. Vyplnit dvojmo podle přiloženého vzoru a do 14 dnů máte peníze. Co bych za to dal, kdybych to mohl dát obsat Karlovi? Co ti mám říkat? Je to 20 minut, co jsme to rozestavěli. Skočila jsem rovnou do vany, jak jsme se zapotili. Věro! Mě to svědí! Tu chvilku to vydržíš, ne? A chvilka, až to uvidíš. No hotový jsem. No, půjčili. Prostě šli jsme do úvěrového oddělení. Žádné pohádky. Božka, nehádej se, vždyť jsem byla u toho. Je tam nějaký doktor. Ty, Petře, jak se jmenoval ten doktor? Stydne mi voda! To jsem nejvíc potřeboval, aby se zacházelo do těchto podrobností. Věro! Slyšíš ho, Božka? Nazdar. Nazdar, já ti zavolám. Už. Tak co je? Jako malé dítě, když se ti hned nevyhoví. Já tomu pořád nemůžu věřit. Ještě před měsícem... Já se ti nedivím, ale proč děláš boženě těžké srdce? Začni se šetřit, Petře. Začni se tak šetřit, jak se ještě nešetřilo. Ty, Petře, viděla jsem ohromnou kabelku. Ale dokud to nesplatíme... Ani jsem se tě nedotkla. To je právě ta chyba. Vstaň. No. A drž. Tloustneš. Nesmysl. Tloustneš. Ví dobře, že to není pravda. A tloustneš.
Půjdeš spát sama. Natloustneš. A je to. Tak, a rychle spláchni. Co už nám chybělo? Nic. Na mou duši nic. Víš, na co myslím? Na tebe. Jak sedíš za volantem, protože máme auto. Tak nejsem blázen. To bys možná nevěřila, ale nejsi. Takové nápady zrovna teď, když máme tu půjčku. Co pak s tím bych si hlavu nelámal? Zlobíš se? Víš, na co myslím? Na tebe. Sedíš vedle mě a máš nový kostým podle barvy vosu. Ježiši, ty jsi zlý. Jdeme po Spraslavské silnici 80, jen toho výstav. A najednou někdo mává, abychom ho svezli. Víš, kdo to je? Tvůj šéf z pošty. Co na něj udělal? Dlouhý nos. Správně. Náš červený Spartak smíne? Modrý. Červený. Modrý. Červený. Modrý. Kdo vstal v trolejbusu? Cože? Dobrá, modrý, to je jedno. Někdy tě nechám i řídit. V srpnu. Až bude vylidněná Praha. No, ty musíš všechno zkazit. Možná, že by se děda ani nezlobil. Proč taky? Vždyť je to konec konců docela lidské přání, ne? Co by proti tomu mohl mít? Nemyslí si, že už nevím, co chtít. To já vím, že auto nikdy nebude. Ale však nemusíme mít všecko. Nemusíme. Ale když můžeme... Upozorňujeme šťastné výherce loterie sběrných surovin, aby si získané věcné ceny vyzvedli nejpozději do 2 měsíců. Jinak bohužel ceny propadnou. Připravili byste se nakonec sami o zasloužené ovoce své práce. A vy, kteří snad tentokrát nevyhrajete, hlavy vzhůru, co není dnes, může být zítra. Už se bude táhnout. Já vím. Jaký máš to číslo? 9690. Poslyšte, dědo, ono to nemá centrální mazání, vidíte? A nyní přistoupíme k poslednímu tahu dnešního slosování. A sice k vylosování hlavní výhry. Je to, jak všichni víte, osobní automobil Škoda, oblíbený Spartak. No, dvakrát napjatý zrovna nejsi. Co se ti taky může stát? Autíčko máš suchu. Ty jsi vlastně vyrovnaný člověk, viď? Upřímně řečeno, dědečku, já se rád svezu vlastním autem, ale nemyslete si, že bychom bez toho Spartaka nebyli, to byste mi ubližoval. Prosím, otevřete osudí. A teď mnoho štěstí všem. Hlavní výhru automobil Spartak vyhrává los číslo 0696. Opakuji, 0696. Jak to? Jak je to možné? Tak promiň, já jsem myslel, že ti na tom tolik nezáleží. Ale když chceš... Ježišmarja, máte pravdu. Pardon, prosím 1000krát za prominutí, já jsem to... Přátelé, došlo k nepříjemnému omylu. Spartaka nevyhrává los číslo 0696, nýbrž naopak číslo 9690. Opakuji, 9690. Takhle to nenechám, to půjde do novin. Ale pojď nepryč. Dědo, jasně. Vyhrát může vždycky jenom jeden. Je-li majitel čísla 9690 přítomen, ať se laskavě dostaví sem na pódium. Tak zajdi si pro to své autíčko. Ať tě taky vyfotografujou. Já... Teď mám pocit, jako bych je málem okradl. To je pěkný autíčko, pane doktore.
To je export, že? Ten? Řekl jsem, nech toho, to se nesmí. Tak sakru, kde je ta máma? Tati, ty můžeš a já ne. Dobrý den. Dobrý den. Nech mě dneska řídit. Ale Petře, denně mi to slibuješ. Dobře, mně je to jedno, sedni si. Já nechci nic, jenom být včas v kanceláři. Ale umělec. Helejte, mladá paní, držte se kuchyně, jo. Jezdíme 200 000 kilometrů bez nehody. Co jí pouštíš za ten volant do prodruhu? Sej sebevrah nebo co? Ježiši, co já zkusím na ulici za těch 12 stovek? Já už nevím, co ze všeho mám. Máme vůz a nesmím s ním jezdit. Máme krásný byt a jsem v něm jenom na ten nocleh. S Petříčkem k babičce. Pak do kanceláře, z kanceláře k babičce pro Petříčka, nakoupit, udělat večeři, spát. Nedráždí mě tím napovídáním. Jestli ti dobře rozumím, tak ti nestačí, jestli do práce jezdíš ve Spartaku, ty bys tam nechtěla jezdit vůbec. No a? Kdo pak mi 6 let tvrdí, že jednou si bude každý žít? Já vím. Žít šťastně a spokojeně. Jenže život není Mikuláš, milá Věruško. Čest práce, soudruhu řediteli. Jo, Franto, nezapomněl jsem si tam... děkuju, v pořádku. Holeček, soudruhu Holečku, má se jí nestavit tu kádrově. Nevím, jak je vám v takovém případě, ale mně nebylo zrovna do skoku. Posaď se, soudruhu. Kouříš? Děkuji. Máš hezký byt, víc, soudruhu. Nezlob se, že tě kvůli tomu volám. Mám tam. V Dejvicích, v tom zkazněném domě. Ano. Tam musí být vysoká číže, ne? A vy se tam chcete stěhovat? Ne, já bych na to neměl. Víš co, já na tebe nebudu zkoušet žádný hydristiky, přečti si tohle. Anonym. A dost hloupý. Kdyby byl jeden, hodil bych to do koše, ale prosím. A už je to tady. Tak především Spartaka jsem regulérně vyhrál. Spartaka jsem vyhrál v loterii. To bylo v novinách. Já vím, ale z čeho si obléká ženu, kde bere na benzín, že může jezdit do práce v autáku. A tak. Rozuměj, já tě neobvinuju, to rozhodně ne. Jenom pokládám za svou povinnost, aby se tě zeptal a za to, abys mi odpověděl. Jen tak může být mezi lidmi jasno. Ovšem, přiznám se ti, že mě samotnému to nejde do počtu. No, uznej sám. Kdybych ti řekl, hochu, že jsem vstal v trolejbusu. Tak se nediv, že mi napadlo. Je to v pořádku? Jak vidím, tak mě opravdu neobvinujete. Nerozčuluj se, soudruhu. No, prosím. Ale nebyl jeden z těch příbuzných zapleten do té aféry s hodinkami? Ano, byl. A já v tom byl taky. Co? Jenže se na to nepřišlo. Už 5 let pašuju švarcvaltky s kukačkama z Vysočan do Hloubětína. A v poslední době jsem šel tak daleko, že prodávám dokonce kukačky zvlášť. Že z práci, soudruhu. Kukačky zvlášť? Jen hodně práskej dveřmi, troubo. Ale co budeš dělat zítra? Tady se muselo něco stát. A hned. To je spěchu. Co pak hoří? Něco horšího. Kádrový mě zavolal. Pojď se. Slíbil, že to dá do pořádku. Rád bych věděl, jak.
co ten ví o životě. Andersen. Lidi, vždyť já za nic nemůžu. Měl jsem jenom štěstí, no. Kdybyste byli taky neřekli ne, kdybyste si mohli říct o spokojené živobytí. Konec konců jen se na mě podívejte. Vypadám jako spokojený člověk. Sedím tady a čekám, odkud to přiletí. Člověče, nahoře je poprask. Už? Zarazili stavbu té celulosky u Soběšic. Malá chybička v projektu, asi za 2 miliony. Vyžádali si přehled dosavadních nákladů, to jsem teprve v polovině. Není ti dobře? Pozor, pozor. Doktor Holeček nechce ihned dostalý k soudruhovi řediteli. Opakuji, doktor Holeček okamžitě k řediteli. Tak se tu měj hezky. Co mu chtějí? Slavný soude, vy mi to nebudete věřit, ale já vám jednou jel trolejbusem. To bude veselo. Že já tenkrát nešel pěšky. Dále. Dobrý den. Kde máte klobouk, soudruhu Holečku, dole čeká vůz? A mě? No, přijeli si pro vás. Vy doopravdy jezdíte se soudruhem ministrem každou sobotu na ryby? Kdo vám tohle říkal? Tam, přece jeho šofér. Ministrů? Ano. Děda. Pane doktore, dneska musíme dřív vyjet. Jede se až na Šumavu. Soudruhu řediteli, zdůrazňuji, že za nic nemohu. Prosím, prosím, to přece nestojí za řeč. Všechno je v naprostém pořádku. Mohl jste přijít sám a říct si, že ano. Nebo jste si myslel, že to bez vás tady v sobotu nepůjde, co? No a teď běžte, běžte. Ministři na radě čekají. Ale já... Jak čas práci, soudruhu řediteli. práci. Pane doktore Honem, jinak to bude na mě. Slyšíte? Tak soudruzi, lovu zdar a ať jsou aspoň takovýhle. Vy tajnostkáři. Já přesto připomínám. Nashledanou. Nashledanou. Prosím vás, dejte mě osobní kartu toho Holečka. Tichý, skromný chlapec. Prosím. Jak málo někdy známe své vlastní lidi, soudružko. Tak se stalo, že jsem byl povýšen. Ale já ještě nejdu. To si dělejte, co chcete. Potom děláme se k tomu. 4krát turecká káva. A co ještě bylo? Co? Mandle. Slané mandle. Ach, ano, mandle. Slané mandličky, ano, prosím. My totiž oslavujeme povýšení. To je můj manžel. On je doktorka. Ve 32 letech má zajištěné postavení a krásný byt. Zatím takový právník na západě. Víte, kde spí? Pod mostem. Petře, že spí pod mostem. No, Přemíruško. Kde by spal? Rozumíte, má radost, no. Teď já nic neříkám. Půjde podle papaře. France? Ne, máte smůlu. A taky máme Spartaka. To koukáš, co? Kouká, možná, že je to zrovna právník. Petře, já jsem tak šťastná.
Děkuji, Petře. Ne. Sprechen Sie Deutsch? Sorry. Jo, to jsem sama ráda. Ač ty kvůli milostivá. Žijeme jen jednou. Petře, já ráno vstávám. Já vím. Ale byl to hezký večer. Že? No, to byl. Petřičku, že spí pod mostem. Bože, no to přece... To se jí to agituje se strýčkem nahoře a se Spartakem pod oknem. To je jí 25. Kolik bude mě, když mi budeš moct koupit takové šaty? Věruško, je 2:30, půjdeme. No. Vous ne parlez pas français? Že se nestydíte, že vám není trošku hamba teďka chodit domů. Tiše, Věruško, ti. A hlavně nespívat. Já s tebou budu pít do rána, až budeš oslávat Karlovo povýšení. Děkuji, ale k tomu asi nebudu mít příležitost. Ach, ty hloupa. Dnes má příležitost každý. Taky s vámi dělá takhle. Na slovíčko, pane řidiči. Vaše doklady, prosím, račte vystoupit. Že má dneska příležitost každý. Samozřejmě. Váš pan manžel bude mít třeba hned příležitost dokázat, že je střízlivý. Prosím. Tak mi jdem, Petře, trochu vzduchu nám neuškodí. Pojď, Boženo, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak počkejte, mám jenom jedny nervy. Já taky. Mladá paní, kolik pak je asi teď hodin? Opatrně, mají vlivné přátelé nahoře. Boženo. Co? Co to řekla? Petr nemá žádné vlivné přátele nahoře, abys věděla, ale má schopnosti. Já za to nemůžu, jestli ten tvůj je nemá. Mlčet, mlčet. Teď toho mám taky dost, jdeme. Prosím, prosím, prosím. Prosím pěkně, naposledy. A soudruh Holeček, čest práci, čest práci. Co dělá rodinka? V pořádku. Tak mnoho zdaru, mnoho zdaru. Čest soudruhu, doktore. Já už tě viděl, tak jsem ti píchnul. Děkuji. Prosím. Milý zlatý, na mě už tyhle změny nepůsobí. Tady v právním jsem přežila vědoucí, že kdyby se postavili do řady, tak bych byla až dolů do vrátnice. A to jsme ve druhém poschodí. No, vedoucí přicházejí a odcházejí. Některý nahoru, jiný dolů. Jenom dobrá sekretářka zůstává. No, prosím, 8 minut přes. Aspoň první den mohl být přesnější. Dobrý den. Dobrý den, soudruhu vedoucí. Máte tady návštěvu? Já jsem Jarošová. Těší mě. O, dobře, jsi tady. Kam si sednem? Já tu ještě nejsem doma. Hledal jsem tě dole. Já vím, proto jsem šel nahoru. Jak to? Přestaňte na okamžik. Prosím. Přišel jsem vyrovnat včerejší útratu. Dovol. To byl můj večer. Tady je 100. Zbytek ti pošlu, až budeme brát. Pošleš? Jak to myslíš? Já bych doběhla pro kávu, ne? Tady zůstanete. A teď mi řekneš, co ti přiletělo přes nos. A taky jsem se chtěl oficiálně omluvit za Boženu, za ty její řeči, víš? Blázinku, posaď se. To mi nevadí. Ne? To jsem rád. Protože já si o tobě myslím přesně to, co ona. A vy si patrně myslíte přesně to, co on, že? Ale dlouho si to myslet nebudete, soudružko. Jarošová, prosím.
redakci Večerní Prahy zde útok proti naší práci, který včera přinesl váš list, nás nutí, abychom... Ne, počkejte, ne, tak ne. Tak. Oprávněná kritika, kterou upozorňujete na nedostatky v naší práci. Řediteli. Ach, soudruh Holeček. Promiňte, že jsem tak vpadám. Prosím, nechte nás chvílečku. Pojďte dál, co pak mi nesete? Co Nezlobte se, prosím vás, ale já to místo nemohu vzít. Ale proč pak? Ze zdravotních důvodů. Ale jděte, to nechápu, vždyť Ne, přece... já nemohu dál. Dělejte si se mnou, co chcete, já nemohu. Soudruh Holečku, okamžik, prosím. Prosím, zavolejte později. A tak, prosím, promiňte. To je pro vás, soudruhu. Holeček. Ne, nezavěšuj. Já si dělala pěknou ostudu. Nezlobíš se? To jsem ráda. Já pořád měla takový divný pocit, jako bych byla píchala nějakého strážníka. Jak se ti vede v nové funkci? Výborně. Bohužel teď právě nelhává věc soudruhu řediteli. Prosím, prosím. Ne. Jen to pěkně řekni celé. Nezlobím se a mám tě taky rád. Věruško. No? Ne. Celé to řekni. Hezky. Mám tě taky? Tak tedy mám tady poradu. Posaďte se. No, tak ty naši věci, soudruh Holečku. Co vás to napadlo? Máte rozum? Na to nesmíte ani pomyslet. Prosím vás, zdravotní důvody, vždyť jste chlap v plné síle. To nejde. Počkejte, já vím, co je s vámi. Jste přepracovaný, co? Kamaráde, tohle já znám. Potřebujete si odpočinout, vyrazit na pár dní. Vyberete si dovolenou, vezmete si auto, plavky a ven do přírody. Kamaráde, to dělá divy. To by byla nádhera. Aspoň pár dní pryč od toho všeho. Přesně tohle jsem potřeboval. To počasí bylo jako na objednávku. Poprvé v životě jsem byl opravdu spokojený. Jak můžeš spát, když je tak krásně? Já nespím. Já si jen nechávám hezky stát. Žádný Karel, žádná Božena. A hlavně žádný dědeček z pohádky. Co děláš? Co je ti, prosím tě? Víš, co to je, tak prudce vzbudí člověka. Au! Nemůžeš dát pozor? Ježiši, pane doktore, kde se tu berete? Neublížil jste Ne, si? ne, to je roztomilá náhoda, milost paní. Nevidíš Petře? To je pan doktor Hachle. No ten ze státní banky, který... Petře! Petře! Kam jdeš? Jdu se utopit! Stejně se mu neutekl. Večer přišel bez zvonění. Dědek zlomyslel. 2, 3 partičky před spaním, to je moje radost, milostivá paní. Petr se taky nemohl dočkat. Tak. Viď? Hm? A jak to dovede zakrýt? No to je vidět hráč. Konečně stačí podívat se mu na stůl. Vždyť já už jsem hotový žebrák. Nepomohl bys mi míchat? A takhle se mu daří všechno v poslední době. Opravdu? Jak já bývala hloupá, pane doktore. Ukáž. Prosím. Petr vždycky říká, že jednou si všichni lidé budou žít šťastně a spokojeně. Ale já to říkám i teď. No, bodeď bys to neříkal teď, ale že to říkal už tenkrát, když se nám ještě nevedlo. Víte, pane doktore, on Petr vždycky byl takový idealista. Ne, počkej, ne. Materialista, víte. Ach, to je jedno. Tak nebo tak.
Co máme, to jsme si museli poctivě vydělat. Au, vždyť mě kopeš. Promiň. To ale opravdu musíte být sám se sebou velice spokojený, pane doktore. Proč se někdo nevynáší? Čekáme jenom na vás. Prosím. Skutečně máte až neuvěřitelné štěstí. Au, štěstí, pane doktore. Už jste táhl? Jarouš, podívej se. Co je? Ale dolů se podívej. Dolů, co bych? Říkají, že kanasta je zajímavější, ale já tomu nevěřím. Už dlouho jsem si tak dobře nezahrál. Já se taky výtečně bavím. Jak vám padá karta, pane doktore? Nehraju. Je vám něco, pane doktore? Jak se to chováš? Já nejsem nikomu pro legraci. Petře, neblázni. Musíte ho omluvit, pane doktore. Ale my si s panem manželem výborně rozumíme. V poslední době je tak nervózní. Inu, měl by tak trochu víc myslet na sebe. Já už vážně nevěděl. Jsem podvodník? Nebo nejsem? Vybíráte si dáreček pro milostivou paní, pane doktore? Petr teďka nemá myšlenky na šaty. Zůstaň. Seďte. Ručím vám za to, že vás to bude velice zajímat. To znělo, jako by ještě něco mělo přijít. Podle vašeho potlesku, vážení přátelé, je vidět, že se vám model skutečně líbí. A my z toho máme, upřímně řečeno, velikou radost, protože tyto krásné šatičky jsou také cenou za nejbystřejší a nejvtipnější řešení poslední soutěže dnešního večera. Úkol pro ženaté pány. Cena rozumí se bez obsahu. Tak, vážení přátelé, a teď ve vašich řadách budeme hledat dva odvážné muže, kteří by zvednutím ruky se přihlásili dobrovolně do této poslední závěrečné soutěže dnešního večera. Budou tvoje. Tady. Výborně, tak první soutěžící už se nám přihlásil. A kdo bude tím druhým odvážným mužem? Výborně, tak prosím, dovolte, pánové, abych vás pozval sem nahoru na pódium. Tak opatrně, ať si neublížíte. Tak. Prosím a rychleji. Tak, dobrý večer, pozor, schůdek. A pojďte za mnou, dobrý večer, přátelé. Pojďte opatrně, hezky. A jenom jako doma, klid a zachovat rozvahu. Tak prosím, pojďte ke mně blíž. Vždyť to je Karel. Petře, Karel. To je Petrův kamarád z kanceláře, totiž byl. Já vím. Tato krajková pohádka, slečno předvěďte ještě jednou pánům, je dílem modního salonu Vlasta a podle našeho názoru má jednu jedinou chybičku. Stojí 2100 korun. A váš úkol spočívá v tom podat co nejvíce zlepšovacích návrhů, jak docílit, aby tato nádhera byla alespoň o čtvrtinu levnější. No řekněte upřímně, mohl byste manželce koupit takové šaty? To bych sem nelez, že jo? Tak to máte vlastně pravdu, ale vaše úloha, přátelé, není lehká. Dávejte dobrý pozor, pane Pokorný, vy také, aby váš soupeř viděl. Tady na tu tabuli se podívejte, kde vidíte náčrtek toalety. A tady je, prosím, originál. K tomu všemu máte 3 minuty. Nebojte se, během 3 minut se dá vymyslet spousta chytrých věcí. To bych nevěděla, co říct. Pane doktore, vy byste věděl? Buď ticho. Teda já bych... No tak prosím, děkuji hudbě, prosím. Ale to ne. No ne, už vám běží čas, tak... Běží? Ano. Víte, já nejsem povoláním krejčí. No tak to nevadí, no, prosím. Já si myslím, kdyby se tak dalo něco na materiálu ušetřit. No vidíte, to je správná cesta, tak ale co? No. Třeba kdyby se sukně tam vzadu, kdyby se udělala uší. No tak to nevím, co by řeklo obecenstvo. To vám to nedoporučuje, něco jiného, no. Nebo kdyby se tady
Nebo tady. Dalo něco ušetřit. No tak to už docela ne, tak něco jiného. Nebo dovolíte? Kdyby se vynechalo to, co je pod tím. No to je krajka a krajka zůstane krajkou, bez toho to by nebyly šaty. Aha. No? Tak už nevím. No tak bohužel, moc jste nám to neřekl. Prosím. Já bych šetřil jinde. No. Smím? No prosím, bez všeho. No, tedy já také nejsem krejčí, pracuji ve velkém stavebním závodě, ale dělám, co můžu. No, je vidět, že pan Pokorný má snahu, ale pane Pokorný, při nejlepší vůli pořád se to nepodobá elegantní večerní toaletě. No ne, to také má být průmyslová stavba. A tak, vážení přátelé, to má být průmyslová stavba. Pane Pokorný, proč ji nedokončíte? No, tak rychle? No, prosím. To by potom nebyl příklad ze života. Tak já mám za to, že bychom měli pokročit přímo k věci ve vašem vlastním zájmu. Čas totiž hodně utíká. Tak pane Pokorný, tady je večerní toaleta. No a tady je rozestavěná budova. Dejme tomu, že je to kombinát na výrobu umělého vlákna. Ale když to bylo v nejlepším, tak se přišlo na to, že se stala chyba. Jaká chyba? No, a proč o v tom... výrobě umělého vlákna je zapotřebí voda. No a? Tady voda není. Široko daleko. No, ale, tak proč to tam stavěli? No, vidíte, už mi začínáte rozumět. Pane Pokorný, utíkají vám vteřiny. Tady utíkala léta, než bylo rozhodnuto, že se k tomu vybuduje vodní kanál. No sláva, pan Pokorný nám namaloval vodní kanál, tak to je tedy v pořádku a my už konečně můžeme přistoupit k těm večerním šatům. No, není všechno v pořádku. Ne. Zatímco jedni projektují vodní kanál, aby bylo dost vody pro rozestavěnou továrnu na umělá vlákna, jiní... Sledujete mě? Ano, samozřejmě, prosím. Jiní přestavují rozestavěnou továrnu na umělá vlákna v továrnu na čokoládu, protože ta tolik vody nepotřebuje. No ale proč? Vždyť už projektují konečně ten kanál, ne? To víte vy, to vím já, ale tamti si to včas neřekli. No ale prosím vás, na to se přece musí přijít, pane Pokorný. No, ovšem, že se na to přijde. Všechno se zastaví, věc se řeší, práce stojí, stroje rezivějí, stavba se prodražuje. A vy prohráváte, pane Pokorný. Lhůta uplynula a vy jste nic nenavrhl. Ale celou tu dobu mluvím jenom o tom. Víte, já jsem takový šťoural. Já jsem objevil v naučném slovníku, že otec vlasti vybudoval Karlštejn za 9. Slovy za 9 roků. Kdyby byl Karel IV. Stavěl svůj hrad tímhletím způsobem, byl by prostavěl tolik, že už by mu nezbylo na Karlův most a my bychom byli dneska o jednu památku chudší. Budiš, ale to nijak nesouvisí s naším předváděným modelem. Ale jak to, že ne? Všechno souvisí se vším. Co se na jedné straně promarní, to se musí na druhé straně přirazit. No, jak je pak šetření u výstřihu, prosím vás, až se naučíme šetřit všude na správném místě, budou takovéhle šaty o polovinu lacnější. A jsou jeho. Ale řekl to dobře, co? Já nevím, jestli to řekl dobře. Že ne, pane doktore. A mohl byste mi říct, proč? Vy byste se mohl zase zlobit. Obecenstvo rozhodlo pro vás, ale mám-li mluvit upřímně, nevím, zdali ten váš příklad byl naprosto správný. No, já vám ochotně řeknu ještě 10 dalších a nemusí být ani ze stavebnictví. Tak například jsem slyšel, že jedna kavárna byla předělána. Chyba není ve vašem přijímači. Že tě to tak zlobí? Na jejich místě bych to vyplula taky. Co pak se musí mluvit jenom o chybách? Prosím? No snad je tu víc správných věcí, ne? O těch je potřeba hovořit. Jak jinak chceš přesvědčit takovou Boženu? Já nechci přesvědčovat Boženu. Já chci mít aspoň chvíli pokoj. Nech si ty hloupé řeči na to. Chci vlasy, buď krásná, ale mlč. Neříkám nic jiného, než co jsi říkal ty před půl rokem. Jenomže tenkrát jsme nic neměli, to je ten rozdíl. Proto jsem taky nadávala. Na tom je něco divného? Mně se zdá, že podezřele obracíš. Já obracím, co děláš ty? 6 let do mě hučíš jako gramofon. A když mě konečně přesvědčíš, sám od toho utíkáš. Kdo tě přesvědčil? Já tě přesvědčil? Ten Spartak tě přesvědčil. A byt? Já tě dobře pozoruju, víš? Nemysli si, Pecíčku, já mám oči v hlavě. Já už delší dobu vidím, co z tebe udělalo auto, byt a peníze. A co ze mě udělalo? Reakcionáře, který se nestydí strkat do rukávu žolíky. A který by nebyl spokojený, ani kdyby denně našel 1000 pod polštářem.
skvělá bojovnice a já jsem reakcionář a strkám si žolíky do rukávu. Vždycky jsi měla pravdu, já byl vždycky blbec, taky vždycky budu. Já to všechno přiznávám, tak co bys ještě chtěla? Aby s honem zhasnul. A jelo se domů. Neveselý. Jak krásně jsme se kdysi hádávali. Neříkám, že to nešlo na nervy, ale co bych byl za to dal, kdyby to bylo zpátky. To jsem ještě nevěděl, do čeho se vracím. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Prosím. Ach, to jste vy. Vy už jste se vrátil. Ale... Zrovna budu potřebovat váš podpis, soudruhu vedoucí. Karel Pokorný. Co Karel Pokorný? Rozvázání pracovního poměru. Proč? Proboha. Ztráta důvěry. To je kvůli té televizi. Já jsem myslela, že jste se kvůli tomu vrátil, soudruhu vedoucí. Děláte zbytečnou práci, soudružko. To kdybych měl zburcovat celý podnik. Tak prosím. Ty se zbavil, ano? Ty jsi říkal, že se zbavil. Ale jo, řek to dobře, to já vím. Že já se bavil. A vy? Já to neposlouchám. Ale když Říha říká, co se tam povídalo, samozřejmě. Žádná velezrada to není. No, to jsem chtěl slyšet. Říha se bavil, Kořán se bavil, Petrák se smal ještě v posteli. Je to tak? Ale jo, to... No. A za to má letět? No, řekněte, prosím. Ono je to pravda. Vy ovšem zapomínáte, že u televizoru ještě dávno nesedí jenom naši lidé. To je ovšem taky fakt. Co pak v tu chvíli myslel na to, kdo kde sedí? Chtěl vyhrát šaty. A kdo nám zaručí, že třeba příště kvůli ledničce neřekne víc? Ostatně nezáleží na tom, co řekl, ale co mohl říct. No, četli jste tuhle dikobraz? No soudruzi, vážně, kdyby nás už vlastní lidi měli napalovat. To ovšem není rozhodující. Kritika, prosím, ale chápejte, já nevím, jak bych vám to řekl, tady jde o vyšší zájmy, soudruzi. Ale poslyšte. Skončeme to. Ředitel má pravdu. Vyšší zájmy, no. Proti tomu jsme takhle maličký. No. Tak v tom jsme tedy zajedno. Soudruhu Holečku lituji, ale nedá se nic dělat. Konečně máte své vlivné známosti, zkuste to intervenovat tam. Ovšem neradím vám to. Ale já to udělám. Co pak? Ztratil jste něco? Tak co? Seď. Nic se neděje. Mám něco, co bude někoho strašně mrzet. Víš, až Boženě řeknu, jak ses ke mně pěkně... Jestli zjistím, že se mi někdo hrabal v aktovce. Ale soudruhu vedoucí. Poprvé v životě jsem měl kliku. Ta Božena ti měla z těch šatů takovou radost. Mať. Sakra. Kalhoty. Vrať se dolů, buď naprosto klidnej, tohle dám do pořádku. Soudružko, kdyby něco, jsem na ministerstvu. Petře. Děkuju ti. Blázníku. Já si tě moc vážím, Petře. Věro! Co je? Kde mám zelené kalhoty? Věro! Zelené kalhoty! Zelené kalhoty, mluv! Zbláznil ses? Teď jsem to tam Zelené uklidila. kalhoty, zelené, rozumíš? Strašně na nich záleží. Kdybys věděla, jak je potřebuju, tak bys tu nestála a pomohla bys je hledat. Zelené kalhoty. Na nich ti záleží. A že já od včerejška brečím. Kalhoty, nehry si se mnou, já tě takhle prosím. Měj se tu hezky. A neuvidíš mě, dokud nepřijdeš jako jiný člověk. Rozuměj, měl jsem jít zvoneček. Dnes ráno vyhodili Karla kvůli té televizi. Co? Vyhodili Karla? A ty hledáš zvoneček. Ano, měl jsem ho v těch kalhotech, co jsem jí hrál žolíky. V těch šantungových. Ty se divíš, ale ty by ses nedivila, já ti to teda řeknu. To byl zázračný zvoneček. Pochop to, zázračný. Kdybych ten zvoneček měl, tak mi stačí zazvonit a zabráním křivdě na člověku. Lehne si, Petře, ani slova. Udělám ti heřmánek. Nedělej, miláčku, nedělej, heřmánek, všechno ti vysvětlím. Takhle zatřepu a přijde pan doktor Hachle. Doktor Hachle není ani zdaleka doktor Hachle, abys tomu rozuměla. On je dědeček z pohádky, protože já jsem jel v trolejbusu.
Tak co se tak třesej? Vždyť je to docela prosté. Nejdřív jsem vstal, ale pak jsem si přál, aby se dnes nedělalo a trefil jsem každou ranou 12. Nekoukej takhle, nebo to neřeknu. Petře. Věruško, buď rozumná, ale rychle jde o vteřiny. Podívej, tohle všecko, co vidíš, co máš na sobě a kolem sebe, ten byt, to auto, povýšení, všecko máme od pohádky. Pohádka je hodná, ale potřebuju zvoneček. Jeden jsem viděla. Věro. Seděl na něm andělček a tak krásně zpíval. Máš mě za magora. Kde jsou ty kalhoty? Dala jsem je do naší čistírny. Ale expres budou brzy. Expres. Expres. Petře, kam jdeš? Petřičku, buď hodný, nikomu neotvírej. Já se hned vrátím. Tak ještě tenhle a dost. Pane, my jsme rychločistěn a žádné ztráty a nálezy. Tady. Kdo to zaplatí? Vždyť jsem vám to říkal. Takové tretky my házíme rovnou do smetí. Kde je to smetí? Nejste smetí z Davids? Proč? Totiž měl jsem kalhoty, ale dal jsem je do čistírny, víte? Jak? Ale zvoneček zřejmě vyhodili do odpadku, protože nemají rozum. Já musím najít ten zvonek. Aha. A co tenhle? Koukej, tenhle by ti nestačil, ty šašoure? Halo, kam jedete? Kdo vás sem pustil? Chlape, špatná. Smetí z Davids? Promiňte. Dej více. Nejste smetí z Davids? Veliká odměna. Zbláznil jste se? Co tady hledáte? Smetí z Davids. Otázka života a smrti. Smetí z Davids? Ano. Člověče, kde už je smetí z Davids? Nejraději bych tam skočil tak. Protože to byl definitivní konec. Prosím vás, o co tady vlastně šlo? O Karla. A pod tím krkem opatrně, pane Hurdále, když jste zvyklý na žiletky. Tatínku. A Pitravon je v šupleti. Tatínku, Ano, jo. Petra se starají. Pan Hurdálik si už poradí, tak dělej, prosím. Počkat, já tomu stejně nevěřím. Bůh ví, co si namlouvá. Ty jsi zdravá, já jsem zdravý, tak proč on by měl být idiot? No, to je dnes na šup. Petře, ty kluku, já tě roztrhnu! Kdo ti dovolil vzít ten zvonek? Tati mi se tady hezky hrajeme. Petříčku, podívej se. Tu máš. Je tady hezké. Ten je hezký, viď? Vezmi si ho, je tvůj, a jdi si hrát do kuchyně. Já nepůjdu. Buď tak hodný, my tu máme něco důležitého. Tati nechně tady. Tak co se dá dělat, Petříčku? Pojď. Půjdeme do Hajhan. Kdybyste věděl, jak vás potřebuju. Já vím. Neboj se, ten se nevzbudí. Já vím totiž, Petře, všecko. A to jste nedovedl přijít. Každá pohádka má své zákony, hochu. Přijdu vždycky, když se zazvoní. Víš, já si strašně rád hraju.
Vy chcete říct, že celou tu dobu víte, co se děje s Karlem? Neviděl jsi náhodou někde tu druhou modrou? Víš, to máš tak, milej Petře. Každá pohádka je v podstatě krutá. Počkej kousek. Ne, tamhle, podívej, podej mi. Tak, děkuji. Tu a tam někoho odmění za dobrý skutek, ale jinak co je jí do lidí? Ale Karlovi přece musíte pomoct. Ba ne, nemusím. Ty jsi vstal v trolejbuse. Ale taky jsem si přál, abych si žil spokojeně a nemůžu přece být spokojený, dokud se někomu děje křivda. Ale já přece nemohu odstranit všechny křivdy na světě, abys ty mohl být spokojený. Myslíte, že to nevím? Já to vím, abyste věděl. Vstal jsem v trolejbusu, no. Kdyby každý vstával v trolejbusu, tak by se leda cestovalo pohodlněji. Ale kdyby každý, rozumíte, dědo, kdyby každý vždycky a všude promluvil tak otevřeně jako Karel, tak se u nás za pár let všichni žijeme jako v pohádce. Začíná ti to myslet, chlapče. A já tu začínám být zbytečný. Ale právě naopak, dědo, právě teď vás nejvíc zapotřebí. A to je právě tvůj největší omyl. Jsou věci, které zázraky nevyřeší. A někdy bych vám, dědo, a někdy bych vám potom tohleto už navždycky vrátil. Jo, to by bylo jiné. To bych ti aspoň poradil. Ale jít bys do toho musel sám. Klidně, dědo. Kdybych věděl, jak na to? To je právě to, jak na to. Ono to může být pořádně zamotaný. Víš, kolikrát s tímhletím veřejným zájmem se sveze i zájmeček soukromý. Co když zrovna ten ředitel měl nějaký skrytý důvod, aby toho Karla vyhodil? Myslíte? Já jenom uvažuju. Nebo je tu někdo jiný, vlivnější než on a má zájem na tom, aby všem takovým Karlům zavřel pusu. Kdo pak to ví? To může být pořádně zamotaný. Vy to rozmotáte, dědo? Rozmotám a dám ti k tomu klíček. Ale pak do toho půjdeš. Víš, že do toho půjdeš. Ale to by si mě zklamal, kdyby si nešel. Proč bych nešel? No, jiný by se třeba bál, aby s ním nezamávali jako s tím Karlem. Co pak? To by se mohlo stát. Jak pak ne? Teď? Když je konec pohádky? Počkat, dědo. Jestli to říkáte vážně? Samo sebou. Tady přestává všecká legrace. To si napřed musím promluvit s Věrou. No, jak myslíš? To cinkátko si zatím zastrč. A kdybys to chtěl risknout, stačí zazvonit. Mně se tak třesou kolena. Jdi. Dneska je všecko vylečitelné. Hlavně mu v ničem neodporovat. Co řekne, platí. Rozuměli jste? Ty jsi doma. Jdeme s tátou kolem a potkáme Věrušku. Já vím, mámo. Pojďte dál, pojďte dál. Já jsem stejně rád, že vás tu mám. Musíme si vážně promluvit. O čemkoliv, hochu. Řekni téma a hovoříme. Dobře. Doktor Háchle? Pane doktore, kde se tu berete? A už jste s ním mluvil? To už je doktor. Ale ne, to je dědeček z pohádky. Posaďte se. Samozřejmě, že je to dědeček z pohádky. Řekni, z který a stačí mi to. Je to dědeček z pohádky. To je pan doktor Háchle, maminka a tatínek. Tak to není dědeček z pohádky, prostě je to pan doktor Háchle, ať je po vašem. Posaďte se, dědoušku. Děkuji. Ty taky, Věro. A nezlob mě. Podívej, táto. Když se někdo topí, má se pro něj skočit. Skočit. Rozhodně skočit. To je bez debaty. Taky bych řekl. Ale co když nemáš jistotu, jestli se taky nenamočíš? No. A co ty bys si chtěl? Podívej, já to řeknu rovnou. Jde o Karla. Snad vám to Věra řekla. Ano. To pořád máte. Vždyť mluví docela rozumně. Tak to teda dvakrát skočí, když jde o Karla. Přece nenecháš ukřivdit člověku. A ty? Všichni skočíme, dítě moje, tatínek skočí, já skočím, Věruška, všichni skočíme. Maminka má pravdu. A teď si představ, že za tím Karlem skočí. Obrazně řečeno. A co když pak přijdem o všechno, co máme? O toho Spartaka, o ten byt, o to povýšení? A proč bychom o to měli přijít? Začnou se třeba zajímat, odkud to máme. A můžu jim říct, že to máme od pohádky? Tak, slyšíte ho? Ale on to má vážně od pohádky? Taky je blbý. To je jako z udělání. Tak dost. Tak není docela v pořádku, no. Ale já nedovolím, aby se s ním zacházel jako s malým dítětem. Děkuji ti, Věro. A odkud myslíte, že byla třeba ta půjčka? Ale pane doktore. To není doktor, Věruško.
To je dědeček z pohádky. Nádou, je to dědeček z pohádky. Všichni říkáme, že je to dědeček z pohádky. Tak jste dědeček z pohádky, nebo nejste dědeček z pohádky? Dědušku, prosím vás, dokažte jim to, nebo vážně přijdu o rozum. Není potřeba, máš úplnou pravdu. Tady se nemusí nic dokazovat. No proč pak? Dokážu to velmi rád. Co se vám to dělá na skle? Teď v půli června. Nezlobte se, ale já hrozně nerad dělám tyhle staré triky. Ale vy byste mě jinak nevěřili. Tati, mě se ztratil králíček, protože byl bílej. Jak dlouho tu budeme ještě takhle pochodovat? Věc je přece úplně jasná, ne? Já opravdu nechápu, nad čím ještě všichni přemýšlejí. Včera jsem ti, Věruško, viděla v domě módy. Takový pěkný svetříček. A zadarmo. Jestli stál 460 korun. Ne těch hloupých řečí, máš rozum. Převrhne se, zacinká, rozjedeš to. No a? Před chvílí jsme se na tom dohodli. Na čem? Nehry si na schovávanou. Kdo říkal skočit? Kdo to říkal dvakrát skočit, když jde o Karla? To bylo něco jiného. Jinýho. No, to jsme mysleli, že jsi blázen. Ale přestaňte. Petr ví dobře, co se má udělat a taky to udělá. Děkuji ti, Věro. Prosím. Proč já? Ty jsi vždycky zvonil. Nestarají se jiní. Co byste se starali vy? Já to vezmu a hodím to do Vltavy. To by se vám hodilo. Zbabělci. Tak dost, tak dost. O mě nikdo nebude říkat, že mám plný kalhot. Táto! Petříčku. Jdi si jezdit na terasu. Myslete taky na to dítě. Právě proto. Právě kvůli němu. Jaký já býval charakter, dokud jsem chodil pěšky. Dědečku, nechcete se posadit? Hej! Cože? Jestli si nechcete sednout. Ne. Chraň Bůh. To jsem sám zvědav. Zazvoní nebo nezazvoní?